A tak pamatujme, i v té době, kdy se staráme o to, abychom měli doma teplo, abychom měli všechno nakoupené a tak dále, tak pamatujme, že jsou i lidé, kterým se nedaří tak, jak nám. A možná i v těch mrazech někdo potřebuje speciální pomoc, pamatujme na ně. A obzvlášť bych vás chtěl vyzvat to, co už tady bylo v oznámeních, o té skupině čínských křesťanů. Naši politikové s prezidentem na čele nepřejou tomu, aby se potvrdilo, že Čína je totalitní země, která pronásleduje a velice krutě pronásleduje. A mnozí lidé jsou v gulagu prostě dlouhá léta. Jenom kvůli tomu, že jsou jednoduše křesťané. Ale samozřejmě, když náš prezident jezdí do Číny a chválí je, že se učíme od nich stabilizovat společnost, tak potom těžko může naše země poskytnout azyl těmto lidem, protože by se tím přiznalo, že v Číně je pronásledování. Já vám chci říct, v Číně je kruté pronásledování. Je to totalitní země a jako každý komunistický režim ostatně, ať je to ten kapitalistický komunismus nebo ten socialistický komunismus, tak to je stále po stejných penězích. A tak pamatujme na ně. Oni jsou tady u nás a mnozí vyšli vlastně z kůží na trh a teď, když je vrátí zpátky do Číny, je až směšné, jakým způsobem naše úřady prostě zdůvodňují, že si ověřili v zemi původu těchto lidí, že jim nic nehrozí. Tak asi co čekali od čínských úřadů, že řeknou? Ano, máme tady pronásledování, neposílejte je raději zpátky. Víte, modleme se za ty lidi a modleme se taky za naši zemi, protože je ve velkém průšvihu. My si fandíme, že naše země je proizraelská, ale nestačí být jenom proizraelsky. Je třeba být pro všechny lidi, kteří trpí a kteří jsou pronásledovaní a kterým je potřebná pomoc. To není samozřejmě téma mého kázání, i když apoštol Pavel je pronásledován, je ve vězení,